Ahoj, já jsem Petr Horák a momentálně se nacházím na Novém Zélandu, konkrétně Lake Tikapo. A dneska je pondělí 15. srpna, něco po třetí odpoledne a tohle je vlog s číslem 5. Popravdě nemám sestříhaný ani vlog číslo 1, tak doufám, že dneska večer konečně na to budu mít čas, abych ty videa dal trošku do pohybu, nějaký fotky, nějaký další věci, co potřebuju. Nicméně, včera jsem dorazil na tohle nádherné místo, někde asi v jednu po obědě. A byl jsem totálně úplně vyřízený, včera jsem šel do postele asi v 8 večer. A abych trošku se dospal, protože poslední 3 dny jsem vlastně ujel nějakých 1700 km, moc jsem toho nenaspal. V sobotu jsem vlastně teda se přemístil ze severního ostrova na jižní, kde jsem nasedl na trajek z Wellingtonu do Picknu. Do Picknu jsem dorazil asi v 8 večer a zase jsem sedl na auta. Říkal jsem si, že pojedu, co to půjde. Takže jsem nakonec dojel víceméně do Christchurch, kde někde po půlnoci jsem teda dorazil, musel jsem teda ještě najít nějaké místo, abych mohl pěkně zaparkovat a přespat se v autě. Našel jsem jednu holku na Facebooku, která se mnou druhý den vlastně v neděli včera z Christchurch do Lake Tikapo svezla, takže mě spotkala něco na benzín, super. Jsem šel ještě do toho resortu včera, které tamhle vlastně na té straně. Je to teda takový, jmenuje se Tikapo Springs, kde jsou vlastně nějaký horký prameny, nějaký bazény, sauny a masáže a pak tam je vlastně kluziště na bruslení a vlastně ten snow tubing, vlastně park takový kopec, takže jsem tam aspoň dělal, jak to vypadá. Seznámil jsem se s pár lidma a dostal jsem klíče od baráku, protože jsem mě vlastně jsem pak vzal, barák je někde tamhle a barák je teda luxusní, asi udělám si nějaký video, aspoň jak to tam zhruba vypadá, nádhera. A dneska jsem přijel do práce na 10:00, ještě s jedním borcem, co začíná dneska, tak tady borec Ignacio z Chile, tak jsme měli induction, takže nějaký papírování a informace okolo. Asi ve 2 hodiny jsme skončili, tak jsem akorát jel na barák, udělal si něco k jídlu a je nádherně, takže jsem se rozhodl, že pojedu, okay, dojel jsem na autem, když je kousek, proto abych se nemusel tahat s věcma. A ještě chci teda do krámu, abych se teda podíval, jak to tady vypadá, protože to jezero je nádherné. Tak no, takže myslím si, že to tady bude super, že to tady bude hezký. Práce, doufám, že mě to bude bavit, že to nebude taková nuda, ale vypadá to v pohodě. Lidi taky. Co jsem teda ještě zjistil, že vlastně tady jsou tři další Češi. S nima teda nejsem na baráku, máme tady asi 4 nebo 5 různých baráků, ve kterých bydlíme. Takže já jsem s nějakýma borcima z Kanady, s nějakým místňákem, tak zatím.